Dámy a pánové, je hluboká noc, takže budu velice stručný. Za hnutí Trikolóra musím říct, že mám radost. Možná je to jeden z prvních dvou, tří případů v této sněmovně, protože my tady vždycky hlasujeme proti zvyšování daní z přesvědčení a dnes, snad poprvé, budeme hlasovat pro daně snížení. Takže to je ta pozitivní věc a snad se toho hlasování dočkáme. Ta druhá, nepřestává mě fascinovat, že lidé, kteří nás tady kritizují, přehlasovávají, v době hlubokého blahobytu dělají 50-miliardové a vyšší schodky, dávají 40 miliard na reformu financování školství, nasypání víceméně do poloprázdných škol na úkor učitelů, 7 miliard na inkluzi, 17 miliard na politické neziskovky a takhle můžeme pokračovat rezort od rezortu. Teď najednou, poprvé v životě, mají obrovskou starost o vyrovnanost státního rozpočtu. Náš postoj je zcela jednoduchý. Já jsem slíbil voličům a taky to dodržím, že vždycky hlasujeme pro nižší daně. Zdanění práce je v České republice extrémní, skryté pod ty názvy sociální, zdravotní, placené zaměstnancem, zaměstnavatelem a tak dále. A jakékoliv snížení podpoříme. Takže podpoříme jak pozměňovací návrh poslance Kupky, tak pozměňovací návrh pana poslance Babiše. Je naprosto irrelevantní, jestli ten návrh dokonalý, nedokonalý, že se to mělo dělat jinak, že to měl podat někdo jiný. Současná situace je totiž taková, že buď tento návrh schválíme, anebo ke snížení daní z práce prostě nedojde. Je to historický okamžik, desítky miliard korun konečně přesouváme z rukou vlády, z rukou paní ministryně Maláčové a dalších těch lidí, kteří umí dobře utrácet, k občanům. A já jsem přesvědčen, že ty mnohem lépe vědí, co s těmi penězi chtějí naložit, než prostřednictvím volených zástupců vlády, všech možných úřadů a tak dále. Co řeknu dalšího, my nepodpoříme jakékoliv zvýšení daní, čili nebudeme hlasovat pro zvýšení daně na tabák. Tady už ta ODS tak strašně pravicová není, že jak jsem koukal, na jejich návrh je ještě extrémnější než ten návrh vládní. Zejména pro ten tabák jaksi valený, to mi volala kolegyně Majerová, nekouřím, nejsem specialista, ale tvrdila mi, já jí věřím, že to kouří spíš ty chučí občané si kupují, aby si sami tu cigaretu uvalili, říkala jí tchán a tak dále. Čili nic takového podporovat nebudeme, rovněž tak všechny ty různé daně z hazardu, které se neustále zdražují, ty daně z cigaret a tak dále, to povede jenom k tomu, že zlikvidujete celé další odvětví, které máme. Možná není úplně skvělé to kouření, ale já když se jdu občas tady nadechnout čerstvého vzduchu na balkon, tak vás tam hodně teda vidím kouřit často. Tak to je asi všechno. Samozřejmě mým vzorem je třeba Wyoming, jo, to je krásný stát, který skoro žádné daně nemá, ale toho se patrně nedožiju, ale stejně zakončím, jako jsem začal. Dneska je radostný den a my podpoříme všechna tato snížení daní, která tady jsou. Děkuji.